Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s novým dílem ze City Skylines. Jsme si minule postavili hřbitov. Udělali jsme tady takovou hadí stezku, hadí cestu. Tady to zastavíme kolem dokola baráčky, to je určitě jasný. Já jsem se jenom chtěl podívat. Nemůžu ještě stavit takový ty hezký silnice s trávníkem a se stromečky. To ještě nejde. Tak na to, to je příští milník, no tak to možná pak upgradeujeme. Teďka jsem se koukal, že nám tady jaksi scházejí zaměstnanci v naší tady zemědělské oblasti, to je docela nemilé. Možná bychom mohli zavést takovou menší autobusovou dopravu, která by svážela ty občany z té obytné zóny, tady z Holly Heights do Amity District, aby teda se trošku ulevilo i té dopravě automobilový, to by určitě nebylo špatný. Tak, teďka je ovšem dobrý vymyslet, kam bychom dali to depo. Depo bychom někam dát mohli, ale nemáme na něj peníze, no, tak ho nikam nedáme asi. Půjčka. Půjčku jsme si vzali a splatili jsme zatím jenom 7 000, no, to je špatný, takže autobusy nebudou. Musíme to pustit. Kolik bereme? Bereme 500 a trošku si to zvyšuje. My jsme vlastně přidali ten recyklační a je to nařízení. No, je poptávka po obchodech a po bydlení, tak to myslím, že to něco zase postavíme. Tady bychom mohli postavit zase nějaký ty obchůdky. Tady postavíme domečky. Tak. Vedle hřbitova postavíme obchůdek. Třeba se tam udělá květinářství, ale o tom pochybuju. Zatím se mi to nikdy nepovedlo, aby se někde udělalo květinářství. Tak, vidíte, to už nám to kleslo, už nám to stouplo na skoro na 1000, tak to je fajn. Tady samý cink, což nám upgradeujou domečky teda. To je taky super. To znamená větší životní úroveň. Tady nám blikají tyhle sty. To je prostě paradoxní, no. Tady tyhle obchůdky, tak těm schází vzdělaní zaměstnanci. Tady v zemědělství těm schází nevzdělaní zaměstnanci. Takže, no. Máme školy dvě, máme základní. Oni potřebujou Educated, což je základní škola, Well Educated, což je střední škola a Highly, což je vysoká škola. A no, ono bude dobrý, aspoň když to doplníme těma Educated, takže ze základní školy máme dvě, jedna je tady. Ta nám kolik? 157 z 300. To je lékárna, to není škola, škola je tady. 187, 190, 300. Co to bylo, vždycky někdo něco napíše? Jasně. Tady se nám to začíná trošku... Jenom lehce zatím... ucpávat ta doprava. Tady to bude, jak jsem minule říkal, potřeba brzo vylepšit. Na ty tříproudové silnice. Tady nám hoří. To je špatný, ale 1600 už máme, super. Poptávka po bydlení stále roste, což je úžasný. Tak to zase tam naházíme. Já se ale podívám, samozřejmě, že nemáme. Takže budeme muset tady trošku takhle rozšířit. Rozšíříme to asi úplně. Tak, tady zůstal kousek, ten snad vadit nebude. Snad ne.
Elektřina je zatím, vypadá jakože OK, no snad se to... No tak postavíme když tak další tu vodní elektrárnu, to tady postavíme... No, nepostavíme, tady byl domeček a tady už není. Jak je to s tím? Jak je to s tím? Noise. Tady bychom mohli postavit ještě domeček, to by snad bylo v pohodě. Myslím, že... Tento ještě tady to přežijou, má nějaký levnější bydlení třeba. A furt nám to roste, potřebujeme tady udělat ještě nějaký možná obchůdek, bychom tady mohli udělat. Tady uděláme nějakou trojici obchůdku a doplníme to o baráčky. Tady možná necháme volno, aby tam mohla být silnice. No, ale ten zájem o ty vzdělaný lidi je obrovský, no. To je problém totiž. To bude velký problém a možná budeme muset odložit naši plánovanou výstavbu autobusové linky a budeme muset postavit střední školu, na kterou taky nemáme a která stojí 24 tisíc, takže je o něco levnější než to autobusové depo. Hele, ale dobrá zpráva je, že tady už jsme zaplnili aspoň z větší části ty nevzdělance. Jo, tak nás chválí za to, že jsme tady postavili ty pole. Že je to teda jako daleko lepší pohled na to, než na nějaký špinavý továrny a fabriky, takže... To je určitě fajn. Tady řešili policajti. Výpadek elektřiny. No, tak budeme muset to. Sakryš, počkat. Jo, vidíte to? Já jsem to postavil tady, jenže ono to není spojený s tímhle. Takže to vůbec nekomunikuje. To je ta chyba. To je totiž ta chyba. A my to budeme muset udělat takhle. Tak, výborně. Jo, to by snad mělo za chvilku zase vystačit. A už máme peníze, tak postavíme střední školu. Kde pak postavíme tu střední školu? Máme 803 vlastně studentů, který by mohli, nebo lidi, kteří by mohli studovat na té škole. A bychom to mohli dát takhle sem třeba. Tady ne, tady do těch vnitřních zatáček, tam se to nevleze. Tady je to na prd. Takže při nejhorším sem. Další možnost je někam sem. To pobere vlastně všechno, kromě tady téhle oblasti. Když to dáme sem, wow, když to dáme sem, tak to pobere strašně málo. Tak to pobere strašně malou oblast. A když to dáme takhle, tak to pobere větší. Hele, dáme to sem. Tak, dáme to sem. Všichni jsou happy. Hele, tady se nám nějak bourají baráky. Co to je? Opuštěná budova. No jo, to je to, protože oni nemají lidi, že jo, zaměstnance. Tak zkrachujou a opustí to. Tady byla ještě jedna, kde je? Teď to je aktivovaný, ne? Já mám takový mod chytrej, který vám to bude bourat automaticky, ale nějak... Buď to chvilku trvá, anebo nevím. Už jsme zase trošku na mizině. Ale máme za to postavenou střední školu, která hnedka otevřela. Hned tam nasáčkovala těch 820 lidí. Hele, tady je další. A už tam studujou chlapci. Už tam všichni studujou. Chlapci a děvčata. Ježišmarja. No, hele, tady se úplně nabízí tohle spojit. Ale zase všude křižovatky. Já jako hezkou bobíčku, ať to je.
Tady bychom to zase mohli trošku rozšířit. Kde je to? Tady není vůbec. Tady bychom mohli udělat zase nějakou další oblast. Tady je větrná zóna, ale myslím, že tolik toho nepůjdeme potřebovat, protože se hlavně teďka přesuneme asi na moře. Na řeku, na vodu. To tady není vidět, co? Je to tady vidět. Aha, ono to všude to bude produkovat těch 20. To je úžasný, to tady bude plný, zasekaný, nebo vůbec nepotřebujeme továrnu na uhlí, vůbec nepotřebujeme jiný elektrárny, nic takovýho. Super, hele, funguje ten mod, funguje, zboural to sám, paráda. Předtím jsem byl akorát moc rychlej, takže se to nestihlo zbourat ani. Come up with anything more modern than... No, oni nás chválí a kritizují nás, protože v podstatě vidí to farmaření za takový zaostalý a chtěli by radši něco modernějšího, no, jenže na to jim kašlu. Jak jsme na tom s tím milníkem? Milník, ještě nám zbývá 800, to musíme stihnout v téhle epizodě, takže si tady postavíme nějaký další baráčky. Tak, co se nám tady postavilo za obchůdek? Kafe, dobrý, no, tak si tam aspoň po pohřbu budou moct zajít na kafe. Kolik máme pohřbených lidí? 3 lidi jsou tam pohřbený, tak to nám nějakou chvilku vydrží. Stejně pak asi postavíme krematorium, to bude lepší. Výborně, no, už nám to tady zase mizí. To zase opouštějí ty obchody, ale za chvilku by to se mělo zbourat. Super, mod funguje, paráda, to je krásný. Všude vyžadují ty vzdělaný lidi, ale my jich máme málo strašně. Pracují tam místo nich ty nevzdělaný, no. Tady nám zase hoří. Tak, potřebujeme ještě postavit další baráčky. Kde pak to postavíme? Tady bychom to mohli takhle dostavit. Tady to necháme volný. Tam bude pak cesta další. Tady postavíme obchůdek. Tak. Tady postavíme taky obchůdek. A ještě nějaký baráček bychom... Hele, průmysl. Chtějí průmysl. Tak, postavíme... druhou industriální zónu. No vlastně tady takhle... další industriální zónu na to zemědělství. A postavíme další industriální zónu na to dřevařství, tak. Mám tam tu zónu, mám to až takhle dobře. Je to až takhle. Daný, tak to je paráda. Tady se nám to zase tady udělal takovýhle prostor. Ono je to blbý, no. Když člověk se snaží dělat nějaký takovýhle klikatý cestičky a silničky, tak to kolikrát není úplně... se tam nevleze? Nevleze. Se tam nikudy nevleze. To je blbý. A co kdybychom to udělali prostě jenom? Takhle tam. Děláme takovou... budou mít za barákem takový prostor. Tak, tady by mohly být nějaký, já nevím, jestli to bude fungovat, třeba to bude fungovat, že tam budou moc chodit. Jo, že... že by mohli vlastně vycházet z těch baráčků, no kdo ví, jak to funguje. Tady dáme takový velký strom.
Tak, hezký parčík tam mají, dobrý, to stačí. Zase poptávka po bydlení. Our vacation was extended. Jo, to jsem, to vždycky jsou turisti. Turisti, tady postavíme druhý baráček. Tady to teďka taky zabydlíme. Tady bychom mohli postavit obchůdek, takhle dva na těch malejch. Ty malý baráčky vypadají hnusně, ty obchůdky přece jenom je to lepší. Tak. Bum, to bude celý obchod. Takhle, celý obytný to bude. Hezký zvířátka nám tady běhají po farmě. Super. Máme tady udělám tu obyčejnou silnici, ona to sice asi není úplně nejlepší, ale vypadá to stylově, jako typicky tak jako farmářsky. To jsou tam taky ty obyčejný prašní silnice. A tady nám teda... Tady zase jedou policajti, co se tady děje? Tady honí někoho. Nehoní někoho? To vypadá jako, že jo. Emma Cook... Ne, ty jeli sem. Tady do toho lesíka. Patrolling. Dobrý. Tak nic. No, tak se nám to tady hezky rozšiřuje. Skládku pak vyměníme za spalovnu, až bude možná... Kolik to stojí? 30 tisíc. Až 5500 obyvatel, to bude muset trošku pohnout. Tady se nám zase něco zbouralo, zase nějaký obchůdek asi, co? Jak jsou šťastní, že se jim to tam zbouralo. Teď nevím, jestli to byl baráček, anebo to byl obchod. To byl obchod, takže jsou šťastní, že jim zmizela konkurence. Baráčky nám hezky rostou. My tady zatím můžeme takhle rozšířit ještě tu cestu. Uděláme to. No jo, to jsme sice udělali. Tak. Ježíš, ty jsou z toho teda moc nadšený nejsou. No kdo by z toho byl nadšený, že jo? A mohli bychom to spojit. Tak, to spojíme. Dáme nějaký klikatý, ať to není úplná nuda. No, blížíme se už k tomu našemu milníku. Ještě 300, 200 páďo. A myslím, že se tam rychle blížíme. Teďka, potřebujeme ještě něco teda. Tak jsme na tom s elektřinou. Oh boy. Elektřina nám trošku klesla. Takže musíme postavit novou tuhle stu. 22W. Paráda, to nám zase na chvilku vystačí, dobrý. A kolik stojí? Já myslím, že stojí 6. Ne, jasně, u ní stojí 12. Jasně, 6 stojí ta obyčejná. Jo. Ale... No, tak příští epizodě už budeme moct postavit i teda to autobusový depo, si myslím, 30 tisíc. Kolik máme z těch studentů v té škole? 887, základky jsou na tom jak? 179 a... 152, tak jsou aspoň tak z půlky plný. Pokryjou vůbec oni tu novou oblast naší vzdělání? Moc ne, co? To je problém. To bude problém, že to nepokryjou. Tak tam budou aspoň nevzdělaní lidi, kteří budou pracovat tady na farmách. To je fajn. Zatím teda se zbožím problém není, což je fajn, oni ho podle mě importujou zvenku, ono je důležité to mít propojený s tou dálnicí, teda aspoň. Chodí tady lidi vůbec do tohohle parčíku, co jsem jim vybudoval, ale jo, občas tady jdou. Potom by to možná chtělo, aby to bylo ještě propojený tady tudy mám. Jenže tam už to nepropojím, no, to je totiž... To je nemilé.
Tady chodí někdo, tady asi nikdo chodit nebude, to bude, to jsme postavili jenom takhle asi na okrasu spíš. Tak. Dobrý. No. Tak se nám to zase rozrostlo, příště už tam tady zase hoří. Musíme zapauzovat, protože... Tady jsou hasiči. Protože to je špatný, ta jediná požární stanice tuhle oblast prostě nepokryje. A vzhledem k tomu, že se budeme tady rozšiřovat ještě sem, tak bychom zde mohli postavit nový hasiče, což nás zase zbrzdí při výstavbě naší autobusové dopravy. No, co se dá dělat? Hold, budeme muset si chvilku počkat. Problém je, že tady v téhle části je to šedivý, když to postavím zde. Mění se to nějak? Mění se to k horšímu akorát, tak. Já budu možná muset tady to propojit prostě zase. Asi zbouráme ten baráček a propojíme to. Ono to jako pokryje, no, ale bude to asi jako horší ten čas. Ten respond time. A začínáme se dostávat na maximum naší možné vody. Jsme na tom s pollution. Pollution začíná být docela blbý, ale jako všimněte si, že jsme úplně na tom čistě. Žádný pollution ve městě, žádný pollution tady v těch průmyslových zónách. Jediný, co je, tak to je ta skládka, kterou snad brzy odstraníme, až budeme mít 5500 obyvatel, tak postavíme spalovnu, což je super. Tohle to brzy nahradíme čističkou, takže to by taky mohlo být fajn. Kolik to má? 160 000 metrů krychlových, tohle to dělá 120 000 metrů krychlových. Takže akorát to teda stojí víc. Wow, to stojí o hodně víc, 15 000, a má to daleko větší náklady. Což nevadí, protože si vedeme docela dobře. Budeme ovšem muset postavit nový čerpadlo na vodu. Což je tohle. Postavíme to třeba zde. Tak. Musíme to ještě spojit znova s tímhle. Ono to nemá elektřinu. Jak to, že to nemá elektřinu? To je hloupost. No proto. Podíváme se na naše statistiky s vodou a je výborný, už je to zase naplno. Problém je teda s tou odpadní vodou. Kdy se budeme moct podívat na tohle? 13 000 obyvatel, ajajaj, to budeme muset postavit druhou, tuhle tu odpadní srágoru. To je blbý, to mě štve, ale nedá se nic dělat. Hold, to tak je. Budeme vypouštět další hnusy teda z té vody, z toho města do té vody. Tak, už to funguje. Všechno je to zase na maximum, krásný, elektřina taky super. A já se s váma pro tentokrát rozloučím, takže vám moc děkuji za pozornost. Díky, že jste sledovali tohle video ze City Skylines a budu se zase těšit na příště. Tak čau.